Tak pojď blíž! Tak pojď blíž, neboj se ukázat svou sílu. Obuda strachu se na tebe směje. Zahoď tu masku, buď jako ta zmije. Zahoď tu masku, buď jako ta zmije. Pojď ve stínu světel. Nehledej důvod, proč to děláš. Patříš nám. Jsi jeden z nás. Pojď se rvát. Začni sám sobě věřit. Nelži sám sobě. Nelži sám sobě, chuť pomsty v tobě sílí. Ve stínu světel, půlnoc se blíží. No tak co? Zvedej se! Nejsi sráč! Co jen tak kecal? No tak co? Si divíš, že nic nevidíš, vidíš? Mám zamlženo, vole! A jasný. Vlasta v sauně, vole.